Při sledování zpráv o postupu jednotek Islámského státu a o neučinných náletech na ně se musíme ptát, opravdu jde takzvanému mezinárodnímu společenství o jejich zastavení? Pokud by šlo opravdu o to, nebylo by ze všeho nejjednodušší otevřít turecké hranice dobrovolníkům, kteří se chtějí přidat na stranu obránců? A nebylo by nejjednodušší naopak zavřít dobrovolníkům cestu Islámského státu? Jen těžko se věří v nejlepší úmysly mezinárodního společenství. To nemělo problém podporovat pochybnou syrskou osobozenskou armádu nebo přímo cvičit a vyzbrojovat zbabělou armádu sektářského iráckého režimu. Navíc přihlíželo, jak jsou podporovány složky ISIS, které bojovaly a bojují proti syrské revoluci. Nezaráží, že Spojené státy, Británie, Francie, Německo a další státy Evropské unie dělají, že nevidí hrdé kurdské bojovnice a bojovníky. Místo toho straní stále autoritativnější vládě tureckého prezidenta Erdogana, která využívá současné situace k naplňování svých nacionálně šovinistických cílů. Když nemůže turecká armáda pomoci, mohla by alespoň nepřekážet. Nebo je snad problém v tom, že Rožava je přiznáně antikapitalistická, ať tak, nebo tak, je to hanebnost. Tak, jako svět nikdy nezapomenul a neodpustí Sovětskému svazu, že nechal vykrvácet varšavské povstání, stejně tak svět nikdy neodpustí Spojeným státům, Evropské unii a tureckému státu, že nechává vykrvácet obránce města, kteří jsou od jejich jednotek doslova na dohled. V žádném případě nevoláme po vojenské intervenci Západu na Blízkém východě. Spojené státy vedená koalice ochotných je konec konců zodpovědná za rozvrat, chaos a utrpení, které vytvořilo podmínky pro růst Islámského státu. Proto žádáme konec tolerování turecké protikurdské politiky. Žádáme materiální podporu obránců Rožavy, žádáme vyškrtnutí kurdské strany pracující ze seznamu teroristických organizací. Žádáme konec západního pokrytectví. A protože v imperiálních válečných hrátkách vždy platí, že nepřítel je i doma, žádáme také zastavení české podpory bombardování Iráku a Sýrie a místo toho chceme nabídnutí materiální pomoci pro kurdské bojovníky a bojovnice. Hanba na tu, sláva Rožavě!